No tak zdravím dámy a pánové, já vás vítám u nového videa a dneska tady máme složený týmeček z toho, co mi víceméně včera popadalo, takže pokud jste neviděli včerejší opening, tak se určitě běžte podívat, že padly tady ty skvělé kartičky a padl třeba i takový Kyle Walker, akorát padl na RTG, takže dneska si ho bohužel neukážeme. Každopádně na tady padl Schmeichel, z postupu v sezóně jsme dostali tady Rachia, Gomez jsme udělali v SBC, Joško Gvardiol padl asi z 2x80+, Fonzu Davies je koupený, že levej bejček nepadl, Petit padl, Bruno Guimarães, kterýho jsem tady chtěl koupit, tak taky padl, Patrik Schick, kterýho jsem taky chtěl, tak taky padl, Almiron má finesy, je to levák, takže ho vyzkoušíme místo Fekira, no a Kvaratskhelia, velice solidní karta a ten samozřejmě padl. Akorát tam nevím, jak to bude s tím, jestli se vylepší nebo ne. Patrik Schick, to jsme chtěli vyzkoušet s Pyonedvedem, ale bohužel Pyonedved nepadl, takže Pyonedved testování nebude, nebo v tom týmu nebude. No a na hrotu Antonio Natale, kterýho jsme taky koupili, vlastně Antonio Natale stál 1,7 mega a Fonzu Davies myslím 1,3. Jo, to je docela raketa, že? To je docela raketa, ale zbytek týmu, no ne, že zadarmo, ale ještě máme Forlána na lávce a máme docela jako solidní lávku, když se jako na to mrknu. Lavička už je potuněná a my si s tímhle týmečkem jdeme konečně zahrát zápas. Určitě mi v komentářích dejte vědět, co vám popadalo během tady toho Proma Euro / Copa America. Budu moc rád, že podpoříte lajkem, no a jdeme na prvního soupeře. První soupeř proti nám, Dio Bape z piku, ok, tak to je solidní, to je solidní. Bruno Guimarães hnedka vybojoval, hele ano, Patrik Schick na Levasona. Patrik Schick, já nevím, jestli má 5 skilly nebo ne, Páťa, ale podle mě mít nebude, ale krásně, kámo, Patrik Schick, ještě cancel střela, počkej Patrik, to je škoda, ale Patrik velice solidní dribbling, musím říct, to jsem od něj opravdu nečekal, tady je to z Bape a Joško Gvardiol, pojď Joško, Joško musíš, to už nemáme. Ty nechce toho Schmeichla bejt, to je legenda, to je ikona, tak do něj vůbec nemůžete zajíždět, chlapi. Hele, Almiron tam měl být hrozně mrštnej. Almiron, skvěle to udělal. A Patrik Schick 1-0, let's go. Snad vyhráme aspoň jeden zápas, aby se nám Páťa Schick vylepšil, no. Almiron, opět Páťa, skvěle se obtočil, ale předložíme Natálemu, Natale dá finesu. To je 2-0, Antonio Natale, tady přichází pauza a my tak nejspíš první zápas zvítězíme. Je to tak, ten super čupr tým to zvládnul, let's go. Alison, Koulibaly, Van Dijk, Havertz, to je velice solidní týmeček, Kamavinga, Valverde, Becker, Haaland, Griezmann, tak to je top tier tým, a uvidíme, jak se tady naše míšení na Copa America / Euro poraděj s tím týmečkem, protože ten je fakt velice solidní, hele. Ruší ale Patrik Schick a Patrik Schick víme, že je levák a že má normální playstyle na finesu, ale bohužel nás nenechali zajít až k té finese. Ruší ale Erling Haaland, ale Gvardiol, ale Joško Gvardiol. Kvaratskhelia předloží Schickovi, tady je Patrik Schick, ale Alison, penalta možná, ne, bude to pouze rožek. Ajajaj, to bylo dobrý, ale od soupeře dobrý, 1-0 prohráváme, nedá se nic dělat. Haaland po druhý v šanci, Schmeichel vyráží na roh. Ten zápas ale asi bude těžký. Já chtěl hrozně zkusit tu finesu s tím Almironem, jakou jí má, ale ne a ne se k ní dostat v nějaký dobrý pozici. Byla chyba, dobře se mluvnu, Schmeichel vyráží na roh. Ne, tady to bych zakázal, 2-0 prohráváme, to je hrozný tohlensto. Bruno Guimarães skvěle na Kvaratskhelia, ten to hnedka dá tady na Patrik Schicka, šajtlička, 1-2 sníženo, dobrý. On tam nejdřív mluval, ale potom se vrátil a to nám pomohlo. Petit hnedka vystihnul balón, opět nahrává Páťovi Schickovi a Schick zatím jede bomby, hele. Patrik Schick na poslední chvíli a tam někdo sáhnul. Natale se štěstím na Patrik Schicka. Dámy a pánové, Patrik Schick 2-2, tady jsme měli štěstíčko, ale i to k tomu samozřejmě patří. A opět Haaland, to nejde chytat, Haaland. Dobrý, nemluvnul jsem, Schmeichel počkal a výborně vyrazil na rochla, tady to ne, kámo, ne, nejde to bránit, nemám to s kým bránit, tady není nikdo velký. Pojďte to zkusit ve více hráčích, nejde to ubránit, prostě nejde. To nejde Natale, hele, vysuneme tady Kvaratskhelia a Kvaratskhelia to dá na Patrik Schicka, ten se tam ale nedostane jako první a tady je de Natale, který nedal tutovku penalta? Ne, zase to není penalta, jo, já už jsem si myslel, ten dokáže to penalta bude, ale opět není. Antonio, ještě na Bruna Guimarãese, 3-2 otočeno, je to tady, to máš za ty tvoje hlavičky, který nejdou bránit, kámo. Bruno Guimarães zkusil to a počkej, ještě Páťa pro Kvaratskhelia a šajtlí na přední, 4-2 otočenou úplně kompletně. Skvělá mentalita z 0-2 na 4-2, tohle to prostě vidět chceš a tady opět tekom bude Griezmann, ale my už to máme pohlídaný, kámo. My už tě máme přečtenýho, ale naprosto pohlídanýho. Když to ještě posuneš, tak ne, no tak tě nemáme úplně jako přečtenýho, no. Ale ty nás taky ne, protože tady je Patrik Schick, který dá šajtličku, kámo, a tady máš gól na 5-3. Mistr Patrik Schick, on má, počkej, on má tuhle Sloslavu Schick, jo. Lol, tak to jsem ani nevěděl. Antonio Natale na Patrika Schicka a my si půjdeme pro tu slavičku ještě jednou. Páťo, ano. 6-3, Patrik Schick jde ukázat svaly. Patrik Schick jde ukázat svaly, 6-3 pauzička od soupeře a tady nejspíš bude RPčko, ale Páťa Schick jede neskutečný bomby. Za 25 000 tady ta karta, jako smekám klobouk, Patrik zatím výborný. Další týmeček, Unai Simon, Rediger, Christensen, Kapdevia, Rice, Grimaldo, Olise, Osimen, Čavinga, Debíňa, zajímavý, on už má toho Olisiho 95, OK. Tady je Antonio Natale, uděláme bolro, dáme na 1-0, Antonio Natale, týpek dává pauzu, nevím, jestli chce vypnout nebo vystřídat, ale vůbec to nevadí, jelikož vedeme a to je pro nás to nejdůležitější. Almiron na Nataleho, Natale tady pohraje R1, Natale, no jo, 2-0, studio pohráno, Antonio Natale, velice solidní dribbling, hezky se tam z hráčů udělal kužele a prostě prodribloval to až do prázdné brány, by se dalo říct. Patrik Schick 1v1 proti Christensenovi, Páťa Schick, urvi to finesou a je to tak, Patrik Schick, soupeř dává třetí pauzu a oslava Patrika Schicka je opět tady, let's go. A je tady RQ, přece jenom na třetí pauzu to vyšlo. Tak mi pojďte ukázat další tým. Vojta z Česly, Salaj, Škriňar, Karmoňar, Ramsančes, Leo, Messi, Joselu, Vinicius, taky velice pěkný týmeček. Patrik Schick na Almirona, Almirone, pojď, ukaž se mi konečně finesa, ale já jsem ji špatně natajmoval. Ale upřímně Almiron s Fekirem, to se zatím vůbec nedá porovnat, hele. Bruno Guimarães na našeho Páťu Schicka, náš Páťa Schick neprošel, ale počkej. Páťa Schick minule dal gola Finesu a tentokrát Vojta vyráží. Kvaratskhelia hledá Fonzího, počkej Olga Carmoňa, ale Natale! Kde se vzal, tu se vzal Antonio Natale, 9 dovedení 1-0, trošičku před šestičkou, anebo taky správný postavení. To už záleží na tom, jak si to přeberete vy. Hele a Páťa, Patrik, Mr. Patrik, cancel střela a gól! Patrik Schick! Kvaratskhelia vysune našeho Páťu, dáme power shot, ne. Uděláme to v čilečku, Patrik Schick 3-0, oslavička Patrika Schicka, my si ji opět užijeme, no a nejspíš tady máme další RQčko, ale ten Schick jede bomby, hele, Schick jede bomby, RQ je tady a já jenom připomínám, že Patrik Schick dal podle mě tak 80% gólu v tomhle videu. Van der Sar, Bremer, Guardiol, Rice, Šuker, Zico, Smith, Kapuje, Zanety, OK, to je docela dobrý tým. Tady je Smithová, běží sama, Fonzo Davies si dává vlastňáčka, to ne. Almiron zkusím, ne, hele, tak ten vůbec, tak tady to jestli byla finesa, tak teda šíleně hrozná, kámo. Almiron po druhý a talenta finesa už končí, ale v bráně, ale opět nevypadala nějak extra, musím říct. Ale ten Bruno Guimarães, pánové, tak ten je naprosto úžasný, ten je fakt jako skvělý. Tady už je opět Almiron, který může vystřelit, anebo jenom takhle zmateme soupeře, nahráme to Schickovi a Patrik Schick, dámy a pánové, Patrik Schick 2-1, slavička tady je otočeno a přichází pauza od soupeře. Co se tady děje s tím Patrikem Schickem? Ten dá gol skoro ze všeho, ne skoro ze všeho. Ten dá gol úplně ze všeho. A hlavně tady další RQ. Jdeme na nejspíš poslední zápas. Alison by se Krámos, Grimaldo, Valverde, de Jong na hostování, Kraj, Bonifaz, Osimen. Ale co to je za číslo toho de Jonga? Počítáme nějaký čas, to jako, jak to funguje? Napište mi prosím do komentářů, jak to funguje, to vypadalo, že by tam byl jako vypršený nějaký čas a ne, že by to bylo na počet zápasů, to je nějaká novinka, o tom ani nevím. Patrik Schick, tak ta se hodně povedla, Páťo. Schick, Patrik Schick jede bomby, ono mé obral Rámo se utíká Bisekovi, počkej, útoče mu nebo ne, jenom to odcentruj, to se povedlo. Ty Natale, ty seš totální dřevo, kámo. Schick na Rachia, Rachiu centruje, Kvaratskhelia 1-0, Rachiu má ten playstyle plus na centry a tady se to jenom ukázalo, nádherný centr až na hlavu Kvaratskhelia, ten už se nemýlil, skvěle chlapi, skvěle. Tady je Almiron, dáme si to do středu a zkusíme s ním opět finesu, mohli bychom, Almiron, Alison, skvělej zákrok, hele. Tady to chtělo, aby se to atakovali na zelenou a to se mi bohužel nepovedlo a tak jdeme udělat náš signál při rohu a uvidíme, jestli se povede, protože tady je Rachiu, který má ty centry, nachází Davies, se zpracuje Ramos. Antonio Natale na červenou, nevadí, 2-0 Antonio Natale. Kvaratskhelia, Patrik Schick, počkej, co jsme to provedli. Patrik Schick na zelenou, dobře na Kvaratskhelia vrátí ještě Schickovi, Patrik Schick, je to gól. Páťa Schick 3-1, ne 3-0, sorry, ta karta Patrika Schicka, pánové. Kupte ji, to musíte mít. No dobrá, tak je to asi za náma a koho bych z toho týmu vyřadil, tak je asi upřímně Almiron, Petit a ten Ráču. Sice má ten playstyle plus na ten center, ale upřímně je takový na mě moc vysoký na toho Becka, takový moc neobratný, trojkový skilly, OK, skilly tam tolik nepotřebuješ, ale čtyřková slabá noha, no prostě něco se mi na něm opravdu nelíbilo, takže Ráču, Almiron a Petit asi půjdou pryč. Toho Petita bych ještě nějak zvládnul, ale Almiron a Ráču pryč, takže takhle hezky Vasquez půjde nahoru, no a hezky tam samozřejmě půjde nahoru i takhle Mr. Fekir. No a za mě to hnedka vypadá líp a jsem hodně zvědavý na víkendovku s tím týmečkem. Jinak obrana Joe Gomez, fakt jako suprovej, zatím jako suprovej nemůžu říct jediný špatný slovo na něj. Joško Gvardiol taky příjemně překvapil. Fonzu Davies příjemně za tu cenu nepřekvapil, moc se mi to nelíbilo tu cenu. Bruno Guimarães nejlepší asi hráč tady toho týmu, ještě teda samozřejmě Patrik Schick dával góle, ale Bruno Guimarães měl všechno, skvěle rozdává, skvěle střílí, fakt se mi ta karta moc a moc líbí, protože má 4-4, tak jako fakt top. Kvaratskhelia taky úžasný, co se týče rychlosti, Natale. No, taky by to mohlo být trošičku lepší na tu cenu, ale dalo se to. No a Patrik Schick, to jste viděli sami, ten dával jeden gol za druhým. Schmeichel moc práce neměl, ale když už tak pochytal. A za mě jako fakt dobrý. Za mě dobrý, jak už jsem říkal, do komentářů napište, co vám popadalo během tady toho proma. Určitě se pochlubte, budu moc rád a všechno vidím. Takže mi napište, co nejlepšího vám padlo. No a vidíme se opět zítra u dalšího videa. Nejspíš nově dokom budou vycházet videa ráno, takže to zkusíme a uvidíme, jakou to bude mít sledovanost. Takže určitě až přijete ze školy, nebo se budete nudit ve škole, nebo v práci, tak se mrkněte na moje video. Asi to nastavíme na nějakou 10. hodinu raní. Takže to fakt ale všechno. Mějte se krásně, my se vidíme opět, teda zítra. Hoďte like, odběr, zvoneček, protože mi tím moc pomůžete. Mějte se krásně a čau.